Toto vše jsem vám pověděl, abyste ve mně nalezli pokoj. Na světě zakoušíte soužení, ale buďte stateční. Já jsem přemohl svět. Jan 16:33. Milé sestry a milí bratři, nejspíš nebudu jediný člověk na tomto světě, který hledal odpověď na otázku, proč se děje zlo v tomto světě. Je naprosto normální a lidské, že chceme znát odpověď na tuhle otázku. A možná jste zaslechli i jednu z těchto křesťanských odpovědí. Že buď se jedná o trest za nějaký spáchaný hřích, nebo o zkoušku naší víry, která nebyla tak silná, a nebo nás Bůh touto situací učí něčemu důležitému. A nebojte, nikomu tyhle odpovědi neberu. Chtěl bych se spíše zeptat, jestli tyto odpovědi náhodou nezlehčují skutečnou podstatu lidského utrpení a nejsou jen lacinou náplastí na mnohem hlubší ránu. Od jak živa přece víme, že každá situace má nějaký záměr, nějaké ponaučení a že všechno zlé je pro něco dobré. Co když se ale dostaneme do situací, kde žádné východisko ani žádná smysluplná odpověď není? Jen kruté boží ticho. Pardon, jestli zním moc pesimisticky, ale chci se jenom ptát, jestli se na Boha nedíváme jinak, než bychom možná měli. Když se totiž budeme zaměřovat jen na boží všemohoucnost a vše si vysvětlíme jeho tajemnou boží vůlí, tak můžeme dojít k úplně jinému Bohu, než vidíme v Ježíši. K Bohu, který se nám podle Lutera bude jevit jako ten nejhorší ďábel. Dnes bych vás chtěl pozvat k tomu jedinému místu, kde je skutečná naděje. Ke Kristu na kříži. Zde se nám nechává poznat Bůh ve vší své podstatě. Jiného Boha jako lidé poznat nemůžeme. V Kristu vidíme Boha, který se nespokojuje s pláčem, bolestí, hříchem a zlem tohoto světa, ale právě kvůli ním přichází na tento svět. Na kříži vidíme Boha, který raději jde na samotné dno lidského utrpení a umře, než aby nás ztratil. A proto, milé sestry a milí bratři, když cítíte, že vaše modlitby nedosahují ani stropu vašeho pokojíčku, když cítíte beznaděj a nevíte, jak v životě dál, ať už se jedná o úplné maličkosti nebo ty nejzávažnější věci, vězte, že Ježíšův kříž nezná hranice. Není omezen našimi pocity ani okolnostmi. On je pevnou jistotou ve chvílích, kdy nám chybí jistota, veškerá jistota a veškerá víra. On není strůjcem zla v tomto světě. Není žádný sadistický režisér lidského utrpení. Trápení, hřích, slzy a smrt nejsou dobré, nejsou součástí Božího království a nemáme se s nimi nikdy spokojit. Můžeme mít ale naději, že právě v nich nás Kristus neopouští a právě je naplňuje svojí přítomností. Chtěl bych se s vámi rozloučit citátem z knihy Rady zkušeného ďábla od C.S. Lewise, kde si, jak už název radí, ďáblové radí, jak vyzrát na člověka. Nedej se zmást, tasemníku. Naše věc je nejvíce ohrožena právě tehdy, kdy člověk, který už netouží, ale přece jen chce plnit vůli nepřítele, tedy Boha, se rozhlédne kolem sebe po vesmíru, z něhož zdánlivě zmizela každá stopa po něm. Zeptá se, proč ho nepřítel Bůh opustil, a přece ho poslechne. Amen. Pán Bůh s vámi.